Rádi bychom vám nabídli atraktivní pozemek v ulici Mlýnská, části obce Lipová v okrese Děčín. Celková plocha pozemku činí 2251 m2, což poskytuje dostatek prostoru pro realizaci vašich představ o ideálním bydlení. Součástí nabídky je zpracovaný projekt rodinného domu o zastavěné ploše 150 m2, který usnadní rychlou a bezproblémovou výstavbu vašeho nového domova. Inženýrské sítě jsou zajištěny přímo na pozemku, k dispozici je vodovod, kanalizace a elektřina. Pozemek je přístupný po asfaltové komunikaci, což zajišťuje pohodlný příjezd po celý rok. K dispozici je také širokopásmové internetové připojení od několika poskytovatelů. Dojezd do okolních měst je možný veřejnou dopravou, zejména vlakem nebo autobusem. V blízkém okolí se nachází geologický park Lipová, naučná stezka kolem zámeckého rybníka a pozůstatky zámku Lipová, což vytváří příjemné prostředí pro aktivní odpočinek a procházky v přírodě. V okruhu do 10 km lze navštívit také Šluknovský zámek nebo rozhlednu Dymník s jedinečným výhledem. Tento pozemek představuje skvělou příležitost pro ty, kteří hledají klidné místo k bydlení se spolehlivou infrastrukturou a pestrými možnostmi volnočasového využití v okolí. V případě zájmu o prohlídku nás neváhejte kontaktovat.